A tohle je klasický Pavlov úder. Blok na střed. Rána, která nejde chytit. Nebylo moc více. Ale líp připravit, jo, líp připravit. Se ukázala mimo možnosti domácí obrany. Nesrovnáno na 1-1. Jedna modříce. Voláme si, jo? Pojď. Dělej! Síť zastavuje skákaný úder Jakuba Vtačníka. A máme tady čtvrtý bod a bodové vedení 4-1. Nešel ven. Na pokyn legendy žateckého nohybolu, která už se blíží na kurt. A opět čtyřbodové vedení 6-2. A klíčový úder této výměny. Jan Hanus na servisu. A míč v Plíně z Budapešti před 2 lety Jan Hanus a Pavel Kov nezadržitelně míří k získu první sady. A je to tady po hladkém vítězství 10-3. A druhý se zahájí svým servisem Jan Hanus. První bod na stranu žateckých hráčů a do města putuje vedení 1-0. Vedem, pojď Maťáš, už vedem. Pavelko použil blok hostujícího Jakuba Vtačníka. Ondro. Do bodu 2-1 Žatec. Do kopita. Ty dělej! To tam do něj dostaň, vole. Dobře máknutý.
A Jakub Tačík odvážný zlomený Ondro, úderem ty za podávej a sebe dostaň se do kopika, do nohy. získává No tak se tam dostaň, dvoubodové dostaň. vedení pro Chmelaře 3-1. Nebo do levačky do Hanuse, ne? Víc do levačky. Kubo, bez nervů, za ránou, jo? Nešlo, chytnem si. Až to rozjedeme. Budou drony, uvidíte. Dobrý, dobrá práce. Ondro. A stejně pohrdli 4-3. Máš dobrou! Zase se. Nejde, nejde, nejde. Daj! Ondro, tím nártem ven co nejvíc. Tam na tu stranu, pojď, zkus to. Vy jsou prsama furt vepředu, hraj ty svoje podání, kurva, poslechněte mě. Neposlouchej, neposlouchej. Mají příjem jak víno s těma prstama, to je úplně dobře ses tam dostal. Tak odměna, odměna. Super odměna. Ještě jednou. Parádě, parádě. A hosté odskakují do dvoubodového vedení 4. Dej to podání k příčem, Ondro, věř mi. Ne, no mě, co nejvíc doleva, vytoč to přes nás. Vole, ukaž, já ti to ukážu. Pískej. Budem polovit do řeky. No, ty vole, dobrá rada na zlato. Jo, jasně. Jak musím běžet, A mě to neskaž, jo, teď ti nepomůžte zkažený. tak mi dostanu, že je to někam větší. Ondro, teď oblouk, tak to je oblouk. To je oblouk, jo. Kurva, vole, 100 litrů má, vole, nezablokuj. Vole, to je jako hráč, vole, to je takový mamutovi, vole. No jo. Dobře, dobrá práce, všichni tři. A v druhé polovině druhého setu odskakují práce, žatečtí do tříbodového vedení 8-5. Ty se myslím, máš pravdu. Já mám pravdu vždycky. Kubo, natvrdo, jo, furt? A já si dělám. Máš víru, že ještě poslouchají, jo. To už nevím, kde to není, jo. Právě, že neposlouchám. Tady neříkej, tady máme ty, tady špatně. Musíte vždycky poslouchat trenéra a maminku. Žádný vymýšlení. Němu, běž němu ale někdo. Jo, dobře nahraný, Marťáš. Ondřejík. 9-7. Super. A mezi. Tak, už je na něj. Neho. Dobrá práce, chlap. Si berou naši hráči. Jde dál. Pojď, máte místo, tak pojď. A opět
Dobře. Nochaj mal. A na podruhé to Pavlovi vyšlo. Respektive Oni nám taky něčím pomůžou, pojď hrát. No, když to bude mít do sebe, tak Pavel může sudat blok, jo? Vpředu. No, vidíš. Náhoda. Nebo. Takhle by to chtělo. stavu 7-7. A středu. Dobře, čekej. Dobrá je, Kubo, dobrá je! Pojď na klid. Dobře, pojď, postav. Pojď, když ji dostane do sebe, můžeš to sundat, jo, Pájo? A hned ten první proměn je pochybně mezi hře hostujícího týmu, který těsí 10-7. Setu třetím